Těpis, dámy a parkové, zdraví vás Harz.cz a Laserman.cz. Čusté, buste, ahojky. U hry Call of Duty Black Ops je multiplayer. No a na začátek vám tady ukážeme combat record. Jak to bude megálně, budeme lamit ještě k tomu. Jo a tady je můj emblem editor. Mám tam pár úplně trapných těch. Dnes ten se mi asi povedl nejvíc, pak tady mám úplně nějaký trapárny. A calling cardy, ano, tady mám DLCčky, tady nějaký ty prestiži, takhle, weapons a tady to. Jinak včera jsem si dal další Mercedes, takže za chvíli budu mít toto. Já vím, že tam je ten tier 12.3, ale tady zatím. A combat record mám tady. Měl jsem to na žádná celá 75, takže jsem to teď vytáhl. Nějak můžete vědět, co jsem si tam dal. Dal jsem si dvakrát rootless, což tady nejvíc skillů mám s tímto, tak vidíte nějak, co používám. Jinak dnešní hra bude s Peacekeeperem, zároveň se asi s Peacekeeperem. A ty Harsi? Já taky asi Peacekeeperem nebo z Brokádu, záleží co je za mapu. Tak, já to mám svůj setup. A nebo tam ještě hodím N94. Uvidíme. Já jsem si savenul tyhle ty dva. A proč nemám, já jsem si jako úplně postižený savenul ballistic knife. Já jsem z toho byl prostě úplně vycákaný, když jsem to viděl poprvé, tak jsem si ho savenul. A teď to vůbec nepoužívám, tu šitku. Teďka tam dám nějaký domination. Nějakou dobrou mapu, doufám, že padne. Rozehrané good. To je fakt úplně a ještě jí main, to je taká píp. Jo, tady tahnu. Jinak se omlouvám za případný lagy ve videu. A nebo za případné rage. No. Ne, počkej, já si musím pustit nějakou klidnou písničku, ale úplně potišku. Opět potišku, abych neměl problém s autorskými právama ještě k tomu. Hej, co to je toto? O2.cz, To nádher. ti píše. Tak, přehrát. Tak ale musím to stlumit. Jako do jednoho už si to pustit, abych to neměl problémy. Tak. Dobrý. Ani se slyším, takže to je cajk. Jo, tak to je cajk. tak kolik? Jo. Já to slyším úplně minimálně, ale cajk. Tak a jestli mám typu tak na 13 kg a 10 umrtí a mě tak na 1 kg a 10 umrtí. Já to asi střihnu, než se to vůbec načte, takže zatím. Já to nestřihu, protože bych potom musel hledat tady videa patří k sobě. Ty jsi šlítnej. No. Ono se to vždycky načítá pomalu, když to natáčím. Šlabli bli blabli. A on to řekl nějak jinak, si myslím. Tak přece jenom je to Slovák. Jak ty, já už jsem ve hře a mám krásné lagy. Mám úplně přenádherné jedno FPSko. Tak to je svéš. Какого хуя, как так? A ty jsi taky chuj. Ježišmarja, děj držu. Bože, držu hubu, ty Uzbekistánec podělaný. Já tě zatím dvakrát. Мамку ты выебал, что? Ale vyjebat tvoji hubu. A tak se zpátky. To jsem A mu taky jsme jako Aha, já jsem tuhej. Jsem mu rozuměl, vole, vyjebat tvoji hubu. Já tak Rage is down. Ej, a oni mají 2 kp, jako my máme jenom 1 vlajku. Ej, to jsou lagy. To jsou svážistické lagy, toto. A já mám úplně svážit už úplně jednou umrtí, jo. Úplně megální Počkej se, sváž. to jsem podělal. Já ho chtěl vinou aimit, ale netrefil jsem ho. Jak si o tom komentářích nesmějte, nebo půjdu za maminkou a budu si stěžovat. Ej, to byl teammate. Oh no, on tam naběh s brokovnicí. Mám jeden To je- kill, hezky já. No tak já nemám ještě, hele, tady půjdou. A ten díky tomu, že mě nečekal, jinak bych už byl mrtvej. Ej, to jsou lagy, ale dal jsem ho, dobře. I s lagama se umí dávat killy. No jo, lak. Asi půjdem na Bčko, ne? Asist. Proč asist? Jsem ho sejmul celý. Rašnem to na Bčko. A já tady hlídám kraju. Tak ho sudej! Granát. Utíkám. No a stejně, on tam byl zakempený nahoře, já jsem se ho nevšiml. Ty jo, 1 na 2, Ej, takže nic moc. Ej, tady někde z brokovnicí chodil ten chujus. Tam je někdo zakempený, nějaký chujus. Já ho tam viděl, vylez. Jinak na Peacekeeperovi mám tady tohleto. Teď co tam What the heck? No tak to je dobře viděl, úplně vyskočil a sejmul mě, nehej. Tak to What the jo. fuck? Hej, buď to se tam spavnul, nebo... Aha, haha, to je trapák. Hej, losing alpha, jdem jim na Cčko. Nebo Bčko, jak chcete. Já jdu na Cčko. Hej, Ну сука, ну как так? bože, já nemám ještě otevřený, Sveš? Otevřený ten. Jak se mu nedává? Tactical mask.
do it down. Securing B, mám krásné lagy, jako B. Já taky úplně. To nahoře, já ho nesejmu. What? Hej, ze zadu, hejzel. A 2 hned. Se tak udá, namba. Tady se jazyk miluju. Ani nevím, co ho žvaní. Já se ho lek toho místa. Oh my god. Oh, nice. Oh my god. No aimil jsem brokovnička. Za co se omlouvám za ten no aim, ale to fakt. Na brokovnici se jinak mluví. What? Headshot mi dal. Aj, Vynírátově. Já tady úplně lamsky chodím s tím. S tou krásnou optikou, která mi zaměří. Kdo kde. jo, target finder. Oh, šajse. Oh, teď mi tady jede bullseye. Já to radši stiším, já nechci totiž copyright. Losing Charlie, já tam vidím, ale... Já jsem u Charlie. Já Ej, jsem u to je- Charla. Hej. Já tady kempím úplně v budově, hej, já jsem úplně král kemperů. Dám to. Šajze! Ne, já věděl, že tam mám, no tak z brokovnicí. What? Mám byl granát? Aha. To je možné, že tam. Tak to mělo hodně velký štěstí. Oh my god, to je gay, jsou brokovniců. Takže ní gejové. Tak, má fajn. Hej, hej, nezabil mě ten gay, jsou... Zabil, mě taky zabil ten gejství pro pomících. Ale teď si to krásně prohlídneme. Ale to je tropa, kupe, brokovnicí. Hej, já ji možná taky mám nastavenou. Hej, to zabil zrovna mě. Ne, nemám Já už. jsem ti to říkal, že Final Kill No. zabil tebe. A ještě s tou noemi, ježiši. Aspoň mohl za noemi. Já se vezmu brkář, co Teda aspoň mohl zajmit. Já taky asi si vezmu. Tak a vezmeme si tady to. Nádherný sek hned na začátku. Kola, takže si ani nekapnu Ačko. No, naštěstí jsem to stihl. Jdeme k Charlie. Ne Charlie. Aj tamhle. What? Já jsem ho tam viděl, no. What the fuck, kde je? Ježiš, on tam zalez do rohu. Ne, beru peacekeepera. No to, ještě mě věnuje, no. Ne, on tam má Guardian TG už. No dobrý, věď, jako. Ne, on si mě smá. Hej, tak proč se nemůže spadnout na Cčku? Kolik No, nás? jediná chyba, že oni to umějí hrát, já ne. Jo, já zabil, hezky, já. A já jsem si dal kill, dobře, já ne. A taky. Se nezdáme. Pojď. Se. Jo, máme ho. Ne, on sundal jenom mě, no. Jo, sejmu toho jednoho. Tam Jo, asi... mám double. Zabil jsem 2, hezky. Jo, budu na ten strike možná. Zničím ten Guardian. Opej, ty vole. Se na Já jsem něm mračen, já nic nevidím. Bacha, dejte tam, s Ty- brokovnicou. Já jsem ho neviděl. Jako viděl jsem ho, no, ale... Musím jít na ten strike, asi 1 kill mi chyběl. Já jsem rád, že si vůbec dal mi víčko v téhle hře. Já jsem nedal vůbec nic, takže dobrý. Já jsem si ještě to víčko právě že nedal. Sejme ho! Jo! Povedlo se. Dobře. Losing Charlie, jdem náčko. Ne, ten Hunter Killer jde do mě! What? O, neviděl. Ne, no aim. Building 3. Building 8. No jasně, že z toho no aim jel. Ježíš, on na to má laser a prostě neumí zamířit, ty vole. Ty vole. No. A já se hodně netrefím, tak určitě. Jako myslel jsem si, že to budou mít víc, no. No, já to pelamím neskutečně, ale. Hlavně ty debilové. Ne, vole.
Ty to vezmu, vole. Lezingby, asi já s tím jako. Skapej, vole. Vynojemil jsem tě, ha, bitch. Oj, Jo, co seš ty tady jako? bacha záda, No já přebijím. to je trapák. On, ej, teď je celý červený, tak proč nechci, bajzo? Ty vole. Ty zase. No ne, prostě já do něj střílím, ale ne prostě. Proč by jako si měl obtěžovat, viď? Jasné, tak jako ty je, taky. Víš co, on Já přebíjí. jsem za ním, ani nezamířím, to jsem velký gay. Ej, oni ani nemůžou mířit prostě. Hej, a v půlce reloadování, on mě prostě začne střílet si jen tak, viď? Jo, jasné, taky sundáváme, pojďme všichni, hej. S tím laserem pojďme všichni hrát, Hej, no. no, oběhni si mě ty gay. Ty vole, hej, no mé rozehraný hry, pojďme všichni. Hej, Guardian, strč si to do prdele. To tam nebyl náš, já tady za ní celou dobu běhám. Debilita tohle. Shit. 11/16. Já prostě tohle neuploadnu, jo, já prostě TP postižený. Čem se tady všechno za G? No to je tady ten debil, víš co. No vole. Ta už jsem stál, já už jsem do něj mířil, hej. Nejsem sice vidět, ale stál jsem tam. Samý brokovnice tady byly, sami.